To se zlomilo. Vážené dámy, vážení pánové, je pro mě velkým potěšením zahájit odpolední program svatováclavských hodů právě vystoupením znovu obnoveného souboru Karasova divadla, Tišnovského hvězdného hereckého nebe. Takže tentokrát Karasovo divadlo si připravilo pro tuto příležitost speciálně frašku. Bude to tedy ve frašce spodobněná pověst o bohaničickém Tisu, takže si ji užijte a přeji vám příjemnou zábavu a nyní již předávám prkna tohoto pódia Karasovu divadlu. Nějaký rámus. No jo, já kdyby nějaký rany velký. No, křik, rachot, volání. No jo, to zase určitě děje něco u toho Debléna. Ano, tam vůz na cestě. Ženský, co tady rukujete? Jděte radši dům. Nedělej, že jsi nic neslyšel. V lese se zase něco stalo. Že by zas deblenští pachulci vyjeli na lup, kterýho nebožáka zas obrali. No tak dělejte něco. Třeba přijedou sem k nám, vemte vidle a... Babský rozumí. Ti by s náma byli hnedka hotoví. Vždyť na ně nic pořádného nemáme. Na podzim přijeli a já jim musel půjčit povoz. Že se jim kola zlámaly. Bůh ví, co potřebovali odvést, ale už vrátili. No a jak se ztratil na jaře ten kupec? No, jak ho celá zbrojná drožina až od Veverského porkra vyhledá, to si pamatujete? Jo, to si pamatuju. No jo, hledali ho odsud až k Deblénu, no a nakonec ho našli až u Svatoslavy, no zamordované byl, no úplně mrtvé. Ženský den dům, ho si schovat. Jo, přede mnou. A já se jdu opatrně podívat, co se to tam děje. Asi se zase perou. Člověče boží, kdo jsi? Kdo ti to udělal? Co se ti stalo? Jsem Mareš, kupec Osového. Musím mluvit s rychtářem. Pojď, opři se. Je ten kousek. Rychtáři, kde seš? Vedeme jednoho chudáka do bytýho. Na to se jdu já. Co je? Co máte? Paní mámo, je doma rychtář. A co mu chcete? Jen se na něho podívej, na chudáka. Pane na nebi, už zas? Zas. Tato, vylez, zase se něco stalo. Co za? Tak vylez. Já mu donesu aspoň trochu vody a posaďte ho chudáka. Co pak nevidíte, že sotva stojí na nohách? A toto je nadělení. Proč my jsme jenom na hlavní cestě? To zas bude nějaké vyřizování, posílání poslů, papírování. Kdo jsi a co se ti přihodilo, že jsi vyhledal úřední pomoc?
Jsem Mareš, kupec z Osového. Jedu do Brna s nákladem sukna a taky jsem vez nějaké peníze, abych zaplatil naší paní zádušní mše Ještě se napí. za její rodinu v kostele v Brně. A mezi Péškovem a Deblénem, tam, jak je ten úvoz, vyřítili se na mě ozbrojenci. Schodili mě z koně a dali mi ranu do hlavy. Když jsem se probral, vůz pryč, kůň pryč, náklad pryč, všechno pryč. A dokonce mi stáhli kabátec a pod ním našli i pás s penězi. Já jsem žebrák. No jo, to je teď těžká doba. To je samé přepadávání, loupení, znásilňování. Mamo, běž domů. No, Ale ono se to zlepší. V Brně se usídlil mladý, statečný markrabě Karel. Šikovný a statečný pán. A co ty rychtáři? Jdem chlapi a běž tam k lesu. Ještě tam určitě někde jsou. To nepůjdu, to bychom se marně s vidlema a sekerema oháněli a nastavovali vlastní životy. Teď ti se umí s mečem a nožem nějak obracet. To se dřív zazelená ten tvůj bič, než někdo skrotí deblénské rytíře. To přece nejde, jen se dívat, co špatného se děje. Já to tak nenechám. Jdu a bič nepotřebuju. Požádám urozeného pána o meč a až budu mít svůj vůz i náklad zpátky, přijdu si pro svůj bič. Ženský, slyšeli jste to? No. Zase. No jo, zase někde nějaký rany velký. No, rachot, křik, volání. No jo, to bylo zase u toho Debléna určitě. Co pak se nikdy nedají pokoj? Už se tam určitě zase perou. Ticho, ticho. Ticho, někdo sem asi jede. Někdo sem asi jede. Já se jdu podívat zase. A teď se skočil z koně. A jde sem? To nebude ty loupežníci. Ne, loupežníci ne. Loupežníci to nejsou. Jseš si jistý? To nevypadá. No, není to ten kupec, ten, no, Marek, nebo tak nějak. Jo, to bude Poslatýho Václava. Je to on. Málem bych ho nepoznal. Takovej fešák. Jaký má krásný šaty. A i koně má. Sousedi, nesu šťastnou zprávu. Loupežní pacholci jsou pochytaní. Tak s tím musíme za rychtářem. Rychtáři, kde seš? Vedu ti jednoho kupca a bohatýho. Tato seď, jdu já. Sedí. Co je, co máte? Paní mámo, je rychtář doma? A co mu chcete? Jen se na něho podívej.
na fešáka. Pane na nebi, to je zázrak. Osovské kupče, seš to ty? Já to jsem, Marek. Tato, pojď sem, to je novina. Co To je zas? dobrá novina. Tak kde jsi, pojď sem. Teď už jdu. Jdu pro trochu vína, jestli máme. Nemáme. Jdu se podívat. A toto je překvapení. Kupec, Mareš. Tak povídej, co bylo? Rychtáři, zbrojná družina, vedená mladým markrabím, vyjela proti loupežnické cházce. Už těch stížností bylo dost, až moc. Vojenskou mocí se podařilo dopadnout, pochytat a potrestat rytířské lapky. A markrabě prý řekl, že chce, aby za jeho vlády se držel klid na cestách, aby mohl beze strachu sedlák na poli pracovat, švec boty šít a kupec obchodovat. Konečně. A teď, kde je můj bič? No tady, kde jsi ho vrazil do země, pamatuješ? A narostly na něm větve, zazelenal se. A já nelžu, lžou jiní. Tak se na ten klid a mír napijeme. Ano. Starku, nalej nám a všem. Tak pohni, Starku. Bez špuntu to nenaleješ. To je mládež. Lít to do sklenky a ne na zem. Škoda vína. To je škoda. Je vidět, že jsi